Ahoj, vítám tě u dnešního videa. V dnešním videu se dozvíte, jak fungují zóny v Chapter 4. Video je určeno pro všechny hráče, ať už hrajete publiky, zero buildy nebo arény. Pokud budete chtít zjistit přesné časy pro váš game mod, všechny odkazy naleznete v popisku videa. Jak už většina z vás ví, na začátku Chapter se změnil systém zón a v posledním updateu nastaly ještě lehké úpravy, takže jsem se rozhodl, že se vám to pokusím vysvětlit, jak tyto zóny fungují. V krátkosti se pokusím vysvětlit, jak fungovaly zóny na začátku chapter a jaké byly změny. Na místo 9 zón je tu zón 12. Zóny 1 až 5 se zmenšují, zóny 6 až 8 jsou částečné, které se spawnují vždy někde u kraje předešlé zóny. A zóny 9 až 12 jsou moving zóny. Například v solo Victory Cash Cupu jste si mohli všimnout, že endgamy jsou celkem krátké a hráčů zbývá poměrně hodně. To vyústilo spíše v takový healing simulátor, ale není to jen kvůli zónám, jelikož ve hře je hodně rychlých healů, jako jsou splashe, slurpy a třeba flopři. Dalším důvodem může být vysoký spawn katan. V endgameu má přibližně 80% lidí katanu, to znamená, že rotate tím víceméně nedělá problém a tím pádem žije více lidí. Epic Games tedy udělali nějaké změny a my se na ně jdeme rovnou podívat. Máme tu dvě hlavní změny. U moving zón bylo upraveno časování, neboli kdy movinga začne. A přidaly se dynamické zóny. Když se nejprve podíváme na movingy, u zón 8, 9, 10, 11 si můžeme všimnout, že se přidalo pár vteřin. To znamená, že ve výsledku se přidalo 35 vteřin do endgameu. Cílem je, aby zemřelo více lidí při moving zóně. Pojďme se podívat na to, co jsou ty dynamické zóny. Znamená to tedy, že pokud počet hráčů se dostane pod určité číslo, kterému se říká player cap, další zóna bude kratší. Na obrázku vidíte tabulku, kde se můžete podívat na všechny potřebné hodnoty ohledně player capu. Vpravo vedle toho máme wait time, to znamená čas, kdy půjde další zóna, a shrink time je čas, jak dlouho půjde další zóna. Pokud ti to přijde složité a měl bych ti to jednoduše vysvětlit, tak ve zkratce. Čím méně hráčů bude, tím by hra měla být rychlejší, aby s polendingu a základním nanucení nemusel 15 minut hledat hráče, než půjde další zóna a naopak. Když ve hře bude více hráčů, hra bude delší. Wait time a shrink time se zvýší. Doufám, že si z tohohle videa alespoň trochu něco odneseš. Pokud budeš mít nějaké dotazy, pokusím se ti odpovědět dole v komentářích. Jestli ti tohle video pomohlo, nezapomeň na like a odběr. Případně použij můj support creator Hotemo, čeho bych si moc vážil. Pod videem ještě můžeš napsat téma na další video.